Čus, je to Švinejka a dneska tady je Švinejko, lidi, dneska tady jsou Maky. Čus. A Zoinka. Dneska tady máme speciální pet tech, o které si píšete docela dost dlouho, vlastně od té doby, co Zoe máme, že jo? A dneska tady máme speciální videjko právě v tom, že konečně jsme se odhodlali k tomu, že bychom Zoinku takhle krásně ukázali na videjko a trošku vám o ní něco pověděli. Jak tady není Mia, tak vlastně Zoe je úplně totálně mimo, protože ona je hrozně moc zvyklá na Miu, úplně jak přísavka, viď? Jo. Nicméně, abyste věděli, jaký otázky budeme používat vlastně na Zoinku, tak vlastně používáme úplně stejný otázky, super, ona zase zdrhla. Otázky prostě, které jsme používali u minulého videjka z pet tagu s Miou. Takže vlastně pokud máte nějaké ještě jináčí otázky na Zoinku, když tak to můžete psát dolů do komentářů a pokud jich bude dostatek, tak třeba uděláme pet tag číslo 2. S Miou a Zoe. Jo, vlastně to bychom mohli udělat. Takže jestli máte nějaké kompletní otázky na Miu i na Zoe, tak když tak můžete udělat nějaký jako dole do komentářů a my uděláme speciální videjko. A Zoe na furt se zdrhat za Miou, která je ob dvě místnosti dál. Zvláštně zase! Takže to bychom možná měli první Maky charakteristiku. Jaká je Zoe? Přešti prdlo. Hrozný. A zároveň i hrozný závislák na Mie. Většinou byste spíš řekli, že to bude závislák na tom daném páníčkovi, ale on je závislák na Mie. To je fakt prostě divný. Ale jako chápu to, protože oni jsou spolu fakt jako 24 hodin a bere jí jako fakt svůj ségru, no. Nebo spíš mamku? Já nevím. Těžko říct. No nic, začneme teda samozřejmě těma otázkama, které jsme měli minulé u Mii. Takže Maky první otázka, kolik je Zoe? Zoe je momentálně 9 měsíců. Jo. A má narozky 3.2. Jo. Je to v podstatě opak toho, co mám narozky, já mám 2.3, ona má 3.2, je to hrozně divný. Další otázka teda, nebo charakteristika mám tady napsáno. Je to teda samozřejmě mopsík, to už sami možná poznáte a říkáme to všude, že jo. Je to teda černý mopsík, to je, myslím, kdybyste to nepoznali, ale má hezkou bílou náprsenku vlastně a to se nám na ní hrozně líbí. A bílou bradičku. Jo, bílou bradičku. Takže vlastně vypadá, jako kdyby teď už byla důchodkyně. Ale co se mi hrozně na ní líbí, tak já nevím, jestli se nám to podaří ukázat. No, moc se jí nechce, ale všimněte si ty náprsenky, ono to takhle moc teda vidět není, ale ta náprsenka vypadá jako kříž, mě to teda aspoň tak přijde. Jinak teďko Zoinka už má hezky tady zaobstaráno, už je od ní hezký klídeček, protože dali jsme jí tyčku, aby se hezky uklidnila, jo, tak dobrý, už tady hezky papá tyčku z bůvolí kůže a to úplně totálně miluje. Dokonce to i krade Mie občas. No, vždycky. Jo. Ona strašně žere jako rychle. Já ještě bych k tomuhle tomu trošku tam zaonačila s tím, že kolik je charakteristika. Tak Zoinku jsme si nepořizovali jako úplný štěňátko, nebo jakoby, když jí nebyly 2 měsíce a pořizovali jsme si to vlastně od rodiny, u kterých jakoby Zoinku jejich pejsek nepřijal, jo. Takže už jakoby přes někoho, což jsme rádi, že jsme ji našli. A bylo to úplně jako random najetý inzerát a prostě hned jsme si pro ní jeli. Vlastně v tu chvíli, vlastně ten den, kdy jak to vlastně probíhalo, jak jsme si pro ní jeli, tak Maky byla zrovna v práci. A jo, já jsem tak nějak prostě jen tak z legrace se podíval na to, jako jestli náhodou v tu chvíli nejsou dostupní nějaký pejsci a najednou jsem tam viděl inzerát právě na Zoinku a mně spíš přišlo, jako kdyby to byl právě jako poslední jakoby pejsek z vrhu, že jako od nějaký rodiny přímo. No a ve finále to bylo takovýhle úplně jinačí, že vlastně ten pes jí nepřijal, spíš byl na ní úplně totálně agresivní, dokonce si pamatuju, když jsem jí vezl poprvé na veterinu, takže veterinářka řekla, že měla dokonce prokouslý uši, což bylo úplně šílený, takže jsme fakt jako rádi, že jsme jako si ji takhle našli. No, teď k tomu by se možná vázala otázka, proč vlastně druhýho psa? Vlastně my jsme to ani neplánovali, dlouho jsme neplánovali ještě žádnýho pěska, že třeba až mi bude třeba takový ty 4-5 let a ne, že jí bude rok a my si budeme pořizovat další psa, ale jak říkal Venda, uviděl inzerát prostě random a úplně mě tady začal, lidi nebyste viděli tu situaci, a mě tady úplně začalo přemlouvat, jako mám tam zavlat, nemám tam zavlat, chceme druhý pejska, zvládneme ho. Já byl z toho úplně vystresovaný, jako jestli jako bychom jí teda pořídili nebo ne a jaký to vlastně bude, jestli to zavládnem 2 psy. A jestli to zvládne jako mě, jako co když ji nepřijme a takhle, fakt stresoval a pak teda mám tam zavolat já, ježiš no tak tam zavolej. No a bohužel ještě nám vlastně ten majitel nám řekl, no jako mám tady už jako toho pejska zamluvenýho, ale pán by si pro něj měl přijet, nevím, boku, ten den vzat do nějaký té doby, nevím, do 4, do 6, nevím do kdy. A my, OK, tak počkáme. No a když padla ta hodina, tak jsme ještě koulali, jestli jako toho všechno jako v cajku, a ona, že ne, že jako nepřijel si pro ní, takže si pro ní můžeme přijet. Takže jsme nasedli do auta, jeli 2 hodiny. 2,5 hodiny, pozor. Jeli jsme až někam k Brnu. Jo. A přivezli jsme si. Byla to úplně totálně nejvíc random cesta a já jsem z toho dělal vlog, jo, takže by the way lidi, když tak máte zase někde tady v kartě nahoře, máte když tak odkaz na ten vlog, jak jsme si právě jeli pro Zoinku a můžete se když tak na to mrknout. Myslím si, že tam je i nějaká, ne úplně první reakce jako Mia a Zoe, to tam přímo není. Tam je snad až druhý den, jo. Protože Mia se jí jako začátku bála, že se bojí pejsku, že jo. Mia je taková hrozně jako na tohle háklivá, takže... jo, musela si chvilku zvykat, ale pak už úplně v pohodě. Teďko to jsou nerozlučná dvojka. Proč zrovna Zoe? Proč zrovna tohoto jméno? No, jeli jsme tam ty 2,5 hodiny tam, 2,5 hodiny zpátky a já jsem měla za úkol vymyslet jméno, protože mi ho vymýšlel Venda a já jsem kalendáře projížděla a já nevím, prostě já chci něco krátkého, aby to jako neznělo divně, aby se to jako nemlelo, ale aby jako jste mohli říct jenom to slovo, ale aby to neznělo tak blbě třeba. Jo, hlavně aby to prostě bylo úplně něco jiného než Mia, takže prostě něco prostě jinačího, aby třeba právě si to potom nepletli, že řeknete jedno slovo a budou na to slyšet obě. No a nakonec teda mi padla do oka Zoe, Zetko prostě až úplně na konci abecedy, když se to tak vezme a prostě jako padla mi do oka. No a pak jsme si teprve uvědomili až po nějaký určitý době. My vlastně ne, napsali nám to na streamu a nevím, kdo to byl, to už myslím si, že infer. Je to možný, nevím. Nicméně jedna taková krásná věc. Když jsem já natáčel Resident Evil 7, tak tam byla Mia a Zoe. 2 holky, které jste si měli, mezi nimi měli rozhodnout, kterou zachráníte. A my máme Miu a Zoe. Jaká je to sakra náhoda? Jo, takže to je ta další věc ohledně těch náhod, jo? Jak jsem teďko nedávno o tom říkal ve videjku, jo? Zase další náhoda blbá. Proč znova mops? My jsme si ho zamilovali. To je pravda, no. A teda přímě doufali jsme, že nebude druhý mops chrápat a to se nám splnilo. Zoe opravdu nechrápe. Teďko tady najednou zničili začali vrtat a Zoinka opět začala. Za zvuk začala koukat. Nicméně je docela vtipný, že z tohohle videjka Zoe skoro vůbec nevidíte, protože ona tady celou dobu je za plišákama, je tady prostě v tmavém povlečení, což s tím nic jako samozřejmě udělat nemůžem, a žere tady celou dobu nějakou tu tyčku, jo, takže za to se omlouváme, ale když tak máme ji, když tak na našich Instagramech, jo, když tak máte je tady a když tak můžete se mrknout, spousta fotek z toho tam je. Nejoblíbenější hračky, no, ty tady asi tak nějak jakože vidíte, schválně, Zoe, Soník, ne, jídlo. Máme tady velrybu, kterou jako kouše, jo, Zoe ráda kouše. Spíš jako vožužlává. Vožužlává a kouše zároveň, jo, prosím, chňapka do kuchyně. Co má ráda, tak jsou uzly. Tohle je momentálně jeden z nejnovějších uzlů. A pozor, to měl být uzel, jakože to má být taková ta candy cane, právě jako na Vánoce. Takhle to mělo vypadat. No, musíte to vidět. A teď to vypadá takhle. Jak? No, když to vidíte večer v noci, kde je tma, tak si říkáte, že kde co někde někdo udělal, jo. No a pak samozřejmě ještě tohleto, to taky hrozně miluje, když jí házíme, protože to má třásně. A pamatujete na tohle Soníka? Toho měla Mia hrozně ráda, že? No tak tohleto už je druhý, protože oni ho úplně totálně rozsápali, rozžvejkali, no myslím si, že Zoe to udělala a jo. Takže všechny tyhle ty hračky jsou Zoe a vlastně v tu chvíli Mia už tak nějak moc hračky jako nejede, spíš jako Zoe, no. Vlastně cokoliv hodíte, tak zatím vlastně instantně Zoe letí. Schválně to vyzkoušíme. Ne, no, má tyčku. A dobře, tak ne, no já to chtěl zkusit. Dej chvilku a na to sežere. No, ona už má poslední kusy jenom. Yeah. No tak to je docela dost zajímavý, že už to tady jako skoro... Ona to sežrala už! Makina to ani nedořekne a ona už to sežrala, vážně? A Ještě jedna z nejvíce používaných hraček je vlastně tahle. Ta byla původně taky kupovaná pro Miu a ta si vůbec nevšímala. No a pro Zoe je to asi nejvíc žužlací hračka. Tak schválně. Jde to? Ne, teďka hledám. Ale už je tady zase Zoe, ona se přiběhla, Válečko odběhla. Hele, víš ty co? Já si ji teďko vezmu hezky k sobě, protože ona celkem docela dost ráda sedí. Takže já si ji takhle i už Mariana dárek. Tak, abyste ji taky konečně trošku viděli, i když teda jak taky koukám na ten foťák, tak ona tam není moc vidět. Ona obecně ve tmě není vidět. Další otázku tady máme, jestli má nějaké kamarády, tak samozřejmě jsme museli seznamovat zase se segřinejma velkýma pejskama, s nima si sedla, byť hlavně s tou menší. Ty tam s nima lítá, já hrozně moc, jo. Hm? A jinak obecně pejsci jí nevadějí. Nevím, mně přijde, že ona je strašně taková hloupoučka, jo. Ani moc třeba neštěká, protože tady pak i otázka, jestli hlasitě štěká. Tak Zoe moc neštěká. Jediný co, když štěká, tak štěká na sebe do zrcadla. To je úplně, jak kdyby jenom cvaklo, anebo když spí a asi se jí něco špatného zdá, tak z ničeho nic začne štěkat a probudí se v tom. A samozřejmě Mia po ní věde, jakože proč štěkáš. No, většinou spíš jako, že jsi v pohodě. Mně tak přijde jako. Jo, je to asi možné. Mia se v tom hrozně chová jako mamka. Asi jo. Zoinko. Nezdárek. A tohoto vlastně bychom taky mohli říct, že Zoinka má hrozně dlouhý jazyk. Mega dlouhý. Až je to takhle divný. Jo. Fakt jako ona občas se jí i stane to, že možná teď to tam jako je vidět, že i ten jazyk jí prostě vypadne ven. A to už jsme několikrát dávali na Instagram. V podstatě ona jak má právě dlouhý ten jazyk, tak prostě ho občas nestrčí celý do té pusy a prostě jí plandá venku, anebo když spí, tak sem tam ho prostě má venku a třeba jí někdo jí jednou doroste hlava a bude to v pohodě. Tím pádem, když tady máme teda tematiku o jazyku, tak jestli ráda olizuje jako Mia. Není to asi jako takový kalibr jako Mia, protože jako Mia to je hrozný. Level 1000 a Zoe je tak 100. Ale olizuje úplně právě tím dlouhým jazykem. Jo. Tak Annie radši má jako ohyby ráda, jako jsou kolena, lokty. Jo, to pak vylizuje spíš. A je to upřímně jako ještě víc nechutný než ta Mia. Jo. V podstatě jako fakt jako jakoukoliv loketní jamku, nebo kolenní jamku, když máte takhle koleno nebo loket, tak ona instantně... No jo, už si lízla. To úplně miluje, já nevím proč. Má ráda Zoe vodu? Myslíme teďka jakože koupání a takhle, tak Zoe, jo, já bych řekla, že Zoe má ráda vodu, jako nevadí to, dokonce ráda i plave v bazénu, až je to divný. Zrovna teďko jsem chtěla jako podotknout, vidíte teďko ten jazyk? Jo. To je zrovna ta věc, o který jsem mluvil, jo? Prostě jen tak kouká a... Tím pádem ještě k tomu, když takhle na ní koukám. Zoe nesedí jako klasický pes, ale ona sedí jak kdyby byla, my tomu nazýváme jako jak kdyby byla kurva na barový židličce. Úplně roztáplý nohy, takové jako, ne takhle narovnaný, ale úplně takhle sesazená a sedí. A očividně to je jako příjemný, ale vypadá to hrozně. Jo, takhle si můžete teďko všimnout teda právě hezky ty náprsenky, jak teďko sedí. Takže aspoň to je konečně vidět. Kde všude mají pelíšky, holky? No, pelíšky, největší pelíšek mají teda samozřejmě tady u Maky pod stolem. Tam nejradši ležej, nejradši odpočívají, nejradši spinkají. Samozřejmě pelíšek na spaní jako na večer, tak mají samozřejmě teda v kuchyni, kde mají teda danou klec. Mají tam v tom dva pelíšky, většinou teda spinkají u sebe, co tak jako víme. Ale tam je jakoby největší pelíšek a pak vím, že ještě jeden malý pelíšek je u mě jakoby v pracovně nebo v obýváku, už tak blbě řeknu. Ale po případě mají k dispozici sedačku a postel teďka. Jo, i na posteli to má nejradši Zoe. Tady prostě kdykoliv sem prostě přijdu, tak většinou večer vidím Zoinku hezky, jak leží na postýlce a chrápe tady. Kolik Zoe váží? Teďko jsme ji nedávno vážili. Respektive včera jsme jí vážili. 7,5 kg. No, to je úplně jako parádička. Co si budeme vlastně v tom videu, když se nakouknete na video s Miou, který točíme, tak tam má 8 kg a přijde nám fakt na fera. Mia je mnohem větší než Zoe. Jo. Zoe je prostě malinká strašně. Takový miniaturní mopřík, viď, no jo. Okusuje Zoe některé věci? No. když nebereme tohle její hračky, tak nedávno, už to je nějaká doba, jo, tak nám okousala židle v kuchyni, takže už v kuchyni nemáme žádný židle, prostě ohlodala takhle ten plast, vidíte tam jakoby zuby její. Tupé, asi nejspíš v té době, asi se přezubovala a prostě chtěla něco kousat. Ale jinak nekouše, jenom naštěstí svoje hračky, ale ty fakt jako demoluje. Jo, totálně, jako v podstatě vidíte sami, jak zdemolovala tohle a miluje demolovat i můj krásný polštář, který bych vám za chvilku, když tak ukázal, ale možná to kašlu. Ten polštář má dvě takový malinkatý ručičky na stranách a krásně ty prstíky ožužlává jak hovado. Vlastně na jedné straně už ten prstík jeden není. Přesně jako tohle. Písnáme Zoe v posteli? Ne. Nespí. Zkoušeli jsme to jí zatím jenom jednou, aby holky s náma spaly, ale chrápání mi je fakt hrozný. Jo, hrozně chrápe. A se zaujímaně s tou usnatelní voní nevíte, prostě úplně v pohodě, ale s tou Mijou to nejde, takže spinkají stále jako v kuchyni sami. Ale myslím si, že se Zoinkou by to bylo úplně totálně v pohodě, kdyby jsme jako chtěli s ní spát v posteli, tak ona si prostě lehne hezky k nohám, klidně i někam, myslím, že by si lehla i na roh. Hlavně, aby prostě tady byla s náma. Nej, Zoe, nikam nepůjdeš. Mia tam je, ale to tě nezajímá. Vem si prosím tě tadyhle botíčku. Tak, vezmem si tohleto. Hele. Takže nespínkej s náma, ale když si sednete maně na gauč nebo kamkoliv, a tak vás holky takhle obejmou z obou dvou straj a spínkaj. No a máme tady poslední otázku, je to stejná otázka jako u my. Jak se Zoe máš? Já si myslím, že teďko velmi dobře, protože ji teďko hladím na bříšku a to ona má hrozně ráda. A co taky má hrozně ráda, tak je to, že když jí, počkej, ne, nikam ještě nepůjdeš za Mijunkou, když jí takhle dáme na to, jakoby na záda a jakoby ona si lehne, tak ona vždycky úplně u toho skoro usne. Takže, počkej, Maki to ukáže. Takhle, když si ji prostě vezmem, teďko teda jako ona je nějaká jako, ne tak, vidíte sami, jak to funguje. Stačí, když si ji takhle vezmeme, ona si jakože lehne a většinou si i jako i položí hlavičku a že jo, tak jdeme spinkat. No, já to vidím asi na to, že já asi budu muset dojít pro Miu, protože Zoinka tady teda prostě asi nějak jako nevydrží, protože teďko byla zase zkontrolovat dveře, jestli už se sem konečně Mia vrátí. A ještě co se týče toho, jak Zoe vypadá, tak hodně často, vlastně i ségra od Maki, vždycky říkají, že vypadá jako poskok z Megamysla. Vlastně, tady ho teďko uvidíte, jak vypadá poskok a jo, takhle vypadá Zoinka, no. Vám dám tam krásný ty dvě fotky, které opravdu jako občas si říkáme, že jo, fakt tak vypadá. No už jsme konečně přinesli i Miu, takže všichni jsou spokojení, vidíte najednou úplně hrozně v klidu, protože tady má mámu. Takže jo a Mia tady má mámu taky, takže paráda. Co jsme tak slyšeli, tak Mijunka vedle tam byla furt celou dobu za dveřmama, takže to bylo zajímavý. Nicméně, takhle by to vypadalo, pokud byste teda právě chtěli pet track právě s oběma dvouma, takže když tak nám to dolů napište do komentářů, jestli o to máte zájem, napište nám nějaký, když tak otázky třeba ještě na Zoinku samotnou, jestli máte nějaký dodatečný jako otázky. A vidím to jednoduše, že tady bychom to asi ukončili a doufám, že se vám videjko o Zoince líbilo. Koukám, že Maki se to velmi líbí, když Mijunka hezky polizuje, viď? Nádhera. Nic, uvidíme se když tak někdy příště u dalšího nějaký takovýhle videjka. Dáme rvačku. Rvačka! Ani jedna z nich neví, co se vlastně teďko dělo. No nic, uvidíme se někdy příště a zatím čus. Čus.